Prostě jsem se rozešel se svojí holkou, protože... Prostě jsme se rozešli. Protože každý z nás hledá někoho, kdo už nebude hledat nikoho jiného a do té doby, než najdem takového člověka, který už nikoho nehledá, tak budem hledat každý sám. Je to dost složitý a asi to nemá řešení, ale to je jedno. Je to jedno. Co? Bolí mě záda, tak si je rovnám, víš? Při hudbě. Are you still in me? Or did you let it hurt you for the safety shot? Am I crazy now, talking to myself? So please, come and cheer me up. So please, come and cheer me up. Čo, máš to tady fakt super. Počkej, nech to. To je skvělá muzika. Ty, co to je za muziku? To je státní hymna, ty vole. Jo, vlastně, státní hymna, no, teď já jenom, že ji nehráli takhle dlouho instrumentálně, tak jsem na ní zapomněl. Hello, lucky boy. Where are you today?